Já bych měla Vánoce nejradši celý rok, protože jsem pořád takový malý dítě a mám je moc ráda. A nejvíc si užívám právě i to balení vánočních objednávek, kdy si v balírně pustím nějakou příjemnou hudbu a udělám si tam pro sebe příjemnou atmosféru, protože si říkám, že třeba i kousek té atmosféry pak přenesu s rozbalením balíčku k někomu domů. Jmenuji se Míša, jsem máma třech dětí, manželka jednoho muže, dcera truhláře a taky jsem žena, která miluje krásno. U nás začínají Vánoce ve chvíli, kdy se zapálí první svíčka. A k tomu vlastně předchází, že si to tady vyzdobíme. Máme samozřejmě takové designovější ozdoby, které jsou moje, ale máme tady spoustu předmětů, které jsou dětí, které si sami vyrobili, na které jsou pyšný a které samozřejmě nemůžu nechat v krabici. Mám je vlastně asi i nejradši, protože samozřejmě stromeček si koupíte, ozdoby si koupíte, ale takovýho anděla z ruličky od toaletního papíru, toho vám nikdo nenahradí. Takže to je asi to největší kouzlo u nás doma. Tyhle ty jejich předměty, ty máme nejradši. A taky rádi pečeme cukroví. Pro mě teď už je to pohoda, protože já už obstarávám jenom rozpálenou troubu a plechy, ale děti si to sami válí, vykrajují, rovnají na plech a užívají si to. A já si asi letos otevřu k tomu nějaké dobré vínko a budu si to užívat ještě víc. Když jsem se stala matkou a začala jsem se už hodně zavředávat do těch mateřských vod, tak jsem zjistila, že potřebuju taky něco, abych byla sama sebou. A proto jsem asi začala utíkat do té malé šatny a začala jsem tvořit, abych měla taky nějaký jiný projekt než jenom děti. A tam vlastně se zrodila celá ta truhlářova dcera, která začala tvořit hračky nejprve pro své děti a potom i pro ty cizí. A protože to mělo úspěch a všichni měli rádi, tak tam začaly pomalučku vznikat i ty výrobky pro nás, pro velký holky a pro dospělí. Takhle vznikla i naše nejcennější vánoční ozdoba. Byly právě ty první Vánoce s Tamarkou a Tamarka jednu ozdobu rozbila. Prostě mě to zamrzelo v tu chvíli, ale nakonec jsem si říkala, že vlastně co? Tak je to jenom kousek skla a vložili jsme do toho zbytku té kouličky jsme vložili stromeček, trochu umělého sněhu a na ten stromeček jsme ji spolu pověsili a od té doby tam vždycky máme jako takový slavnostní závěr při tom zdobení stromečku. U našeho slavnostního stolu máme vždycky prostřený o jeden talíř navíc. Na to tak dělávala i moje, nebo dělá stále moje maminka a ta ho dělá pro hosta, protože se říká, že host, když přijde do domu, aby měl prostřeno, ale já mám jinou symboliku, já ho prostírám pro svoji babičku, která už to tady s náma bohužel není. A dokonce si pod ten talíř poté schovávám její fotku. A přiznám se, že několikrát během té večeře, když pak všichni sedíme spolu a povídáme si, vyprávíme si, že se přistihnu, že na to místo i několikrát koukám, že mi chybí a ráda bych ji tam měla, tak aspoň na to místo koukám a představuju si, že tam je s náma. Já jsem se dřív neustále za něčím hnala a vlastně jsem nevěděla za čím. A teď už to konečně vím, že tím největším bohatstvím, tím nejdůležitějším je pro mě prostě moje rodina.